Ahoj, tady Martina a vítám vás u dalšího videa, kde si ukážeme, jak sestavit tuhle kovovou konstrukci, kterou budeme potřebovat jako základ k vytvoření fotozóny. Kruhová konstrukce vám přijde rozložená na jednotlivé díly. Tak jak ji vidíte, já jsem ji teďka speciálně otočila ze zadní strany, aby byly vidět jednotlivé ďubliky a jednotlivá spojení perfektně. Takže kovová konstrukce je rozdělitelná na mnoho tenčích, kratších tyček, které vám přijdou v krabici rozložené a zabalené takhle. Jakmile krabici vybalíte se spoustu dalších částí vlastně k vytvoření fotozóny, tak si jednotlivé části vytáhnete a rozložíte podle čísel. Kovou konstrukci jsem vám očíslovala, samozřejmě úplně pro jednodušší složení, aby se nad tím netrápili a měli to raz, dva. Podívejte, ze zadní strany je na každé části číslo. Jednoduché jak facka, číslo k číslu a konstrukce bude složená. Takže se nemusíte bát, že něco nebude sedět. Některý se stává, že někdy ty tyčky, když jsou úplně nový, jsou špatně ochozený, ale vidíte, že konstrukce pěkně stojí, má krásný kruhový tvar. Takže už stačí jenom zopakovat podle čísel, tak jak jsem to předchystala. Takže teď vám to ještě zblízky ukážu. Vlastně všechny části jsou úplně stejné. To takovej kus tyčky, který vlastně pomocí tady toho ďublíku zapadá k sobě. Začínala jsem číslem 1 a pokračovala. Vždycky u toho kraje je číslo 2. Tady to půjde vidět, tady to mám schované záclonkou. Číslo 3, číslo 4, číslo 5. Vždycky je to u toho kraje, u té dírky, kde se má zasunout ten ďublík vlastně od té předchozí tyčky. Takže takhle budete postupovat až do konce. Co se týče té spodní části, tak jsou tady dvě odlišné, to už jste si určitě všimli. Jsou vlastně ty podstavce, na kterých celý ten kruh stojí. A ty jsou označeny jedničkou, protože do ní zapadá ta první část. Takže jednička, zase je to jenom ze zadní strany označený, takže když zjistíte, že máte nálepku z druhé strany, což by myslím i nešlo, tak je to špatně. Takže šipka, jednička k jedničce. Poslední část je 12, takže 12 ze zadu a 12 té spodní části k ní. Ze zadní strany na tým spodku je takovej šroubek, který vlastně to celý drží při sobě. Takže teď vám to ukážu takhle. Takže vlastně ta první část a ta poslední část má takové dvě nožičky, které zapadají, vlastně tak vypadá samostatná ta část spodní. Vy ji vlastně zasunete, tak, a pevně co nejvíc to půjde zašroubujete. Pokud budete kovovou konstrukci stavět venku, dá se říci trošku větru nebo nepříznivého počasí, je lepší tu zadní stranu něčím zatížit. Samozřejmě ne něčím, co by tu konstrukci úplně poškrabalo, chceme ji taky chvilku používat, že? Nejenom na jedno použití. Takže můžu doporučit třeba přes to hodit kousek látky nebo nějaký kousek staršího koberce, utírku, co budete mít po ruce. A na to si potom dejte třeba, jestli budete mít cihlu nebo pytel něčeho. Chlapi určitě mají plnou dílnu věcí, kterými se to bude dát zatížit. Tak, a to je všechno k sestavení kovové konstrukce. Máme ji teda ze zadu, takže jakmile tohle budete mít hotový, vidíte, že ty ďubky jsou tam vidět a není to hezký. Otočte si ji na druhou stranu, na té druhé straně ty ďubky nejsou, takže to budete mít pěkné, čisté a pokud budete konstrukci vlastně používat jen takhle třeba se záclonkou a s trošičku balónkami, tak ty ďubky tam vidět nepůjdou. Tak. A to je k dnešnímu videu všechno. Doufám, že jsem vše jasně popsala a budete to mít co by dob hotový. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!